Ahoj, zdravíme cestovatelé, jsme Zdenka a Mike a cestujeme obytným vozem jménem Méďa. Dnes je naše video z Dánska a vy v něm uvidíte, jak jsme jeli přes netradiční mosty, dům Hanse Christiana Andersena, 4 bílé obrovské sochy u moře, jak nás cesta vedla dál k moři a nemohli jsme dál pokračovat, německé bunkry a nakonec nejstarší dánské městečko Rybé. Jsme první den v Dánsku, na severním břehu. Tady u pláže jsme někde přespali. Je super počasí, jako sluníčko svítí. Super přivítání, tak jsme zvědaví, co dneska tady uvidíme. Tady vzadu vidíte Švédsko ještě z druhé strany, tam jsme i spali včera. A dneska už jsme v Dánsku. Jedeme dál. Jsme v Gilejlej, jdeme si koupit rybu v housce. Je takový jako rybařský město. Spoustu lodí. Bohužel prodávají pouze čerstvé ryby. Tak Zdenka a její nový kolo, tak můžeš nastoupit. Jdeme se projít po kopečku Heather Hill. Jedeme na naše další spací místo Rosneshavn. Naproti našemu spacímu místu jsme objevili přístav. Je tady takový grill. Bude se tady dělat až 6 lidí najednou. Tady jsou ryby. Jdete se tady koupat venku. A nebo jestli chcete, tak si dáte tady i saunu. Takhle to tady vypadá, ta sauna. Je krásný tepličko, tam si dáte vodu na... Tam si pochy. Je tady takový prostor, který je parádní. Můžete si tady koupit kafe. Pak jsme jeli do města Kalundborg nakupovat do supermarketu. Vracíme láhve a doplňujeme zásoby potravin. Vánoční program. Ceny potravin jsou hodně drahé, dražší dokonce než ve Švédsku, skoro na úrovni Norska. Školáci dostávají ovoce zdarma. Jdeme tankovat. Takže tady máme za 8,99. To je asi nejlevnější nafta, co jsme zatím našli. Takže nejdřív si tady vybereme jazyk. Čistíme kartu. Ověřuje.
zadáme si pin. Se prověřuje. A teď si můžeme vybrat, který chceme tankovat. Dáme 4 a můžeme tankovat, kolik chceme. To jede. Našli jsme v Dánsku jednu benzinku, která plní plynové láhve, ale tam měla rozbité čerpadlo na plnění. Tak jsme si zajeli k největšímu distributorovi plynu Kosanga a ten nám řekl, že nám naše láhve nenaplní. Na druhou stranu se chystáme přes most, máme zase placený most a jedeme z jednoho ostrovu na další. Halo. Projíždíme mostem přes Velký Belt. Most je třetí nejdelší vysunutý most na světě. Výška pilířů je 254 metrů, délka je 18 kilometrů. Jdeme na naše další spací místo, které je v oblasti, kde jsou kolem jezera. Tady jsme dneska spali, v takovém parkovišti. Tady máme toaletu, naprosto bezvadnou, čistou, plachovací samozřejmě. A kdo by chtěl, má tady jezírko. Jdeme se podívat na barák za Christiana Andersona. A budeme zvědaví, co tam uvidíme. Odense má cirka 177 tisíc obyvatel a je třetím největším městem Dánska. Je to rodné místo Hans Christiana Andersona. Zdenka ho zná. Kdo to byl? No, psal pohádky pro děti. Takže tady všude ve výlohách jsou postavičky a panáčky. Takže takhle to vypadá zvenku. Taková historická čtvrť tady. To je vlastně barák Hanse Christian Andersena. Dneska je to muzeum. Akorát, že dneska mají zavřeno. Jdeme se projít po centru. Dánsko je rovinatá země plná kol, kde všichni jezdí na kolech a všude mají spoustu stezek. Jejich nejvyšší kopec je vysoký jenom 170 metrů. Vypadá, že to bude nejkratší most. Vypadá, že nám opět fouká. A tentokrát se neplatilo. Takže tady je konec cesty. To, že tady je příliv vody, tak už se dál nedostaneme na tu druhou stranu. Cesta zde pro nás končí.
protože Majďa nemůže jet do vody. Jedeme tam dozadu a tam přespíme. Jsme u Vatovýho pobřeží a za chvíli se chystáme tady po té silnici jet na ostrov, který je dostupný jenom dvakrát denně na pár hodin, protože ta silnice je úplně pod vodou, souvisí s přílivem a odlivem moře. No a přijeli jsme už včera a včera to bohužel nešlo, takže proto jsme tady spali a teď už vidíme, že ty auta jedou a my pojedeme teď taky. My jedeme teď na ostrov Mendo. A takto vypadá cesta zhora. Cesta na ostrov je asi 5 kilometrů od pevniny. Po cestě jsme potkali pracovníka s traktorem, který rovnal silnici a vypouštěl vodu tam, kde se odvodňování ucpalo. To je ten ostrovek, Mando se to jmenuje. My jsme tady. Na ostrově Mando žije 33 obyvatel. Mají zde všechno, co potřebují a je tady i několik restaurací, ale ty fungují jenom přes léto, kdy je hlavní sezóna. Takže to je asi takový ten nejvyšší kopec tady. Vezou sem z pevniny turisty, a to traktorbusem, a pak se dívají na lachtany. A dokonce takový malý kostýlek. A tady mají malinký obchůdek, kempy. Dokonce mají i hotel Prohmis a my postupně vyrážíme směrem Esjeberg podívat se, jak to tam vypadá. Máme takovou místní atrakci, jmenuje se Čtyři muži u moře. A to jsou takové bílé sochy, které tady koukají na moře. Jsme v přístavu, díváme se na různé typy lodí, jsou nákladní lodě. Dojeli jsme do Blavandu, do Dun a jdeme se podívat na maják. A tady je vlastně ten maják. No a samý kopečky, to jsou duny, to jsou zarostlí. A tady jsou samý bunkry taky zase. Takže jdeme se podívat na maják, tam je zase nějaká vyhlídka. Tady je vojenský prostor. Jo no, tady se nesmí. Spustíme, jdeme proniknout do vojenského prostoru.
Tady jsme objevili ještě bunkr, se jdeme na něj podívat. Jestli mají otevřeno, tak se budeme podívat dovnitř. Tady je další bunkr. Ale okupují ho Němci. Jsme v Ribe. Je to nejstarší dánské městečko. Nachází se zde romantická katedrála a zřícenina Královského hradu. V areálu hradu je pomník dánské královny Dagmar, dcery českého krále Přemysla Otakara I. Taková zajímavá malba. Ribe má i parádně zachovalé staré město a tak si ho jdeme prohlédnout. Prohlídku města zakončíme návštěvou cukrárny. Tady mají takový krásný koláčky. Si objednali, si to užívat. Poslední noc v Dánsku spíme u bunkru a odjíždíme do Německa. Líbí se vám naše video? Zanechte like a staňte se naším odběratelem. Řekněte o nás i vašim přátelům. Pokud chcete sledovat naši cestu, připojte se do facebookové skupiny Život naplno. A ještě nakonec zaškrtněte si zvoneček, ať vám neujde žádné naše video. A co uvidíte příště? Navštívíme městečka ve východním Německu a ocelové město. Děkujeme za přízeň a těšíme se na vás příště. Ahoj!